Drahá Anky, nemůžu přijet na tvoji soutěž, protože jsem v Itálii na služební cestě. Moc mě to mrzí. No tak prostě někdy jindy. Ta, tvoje mamka. Ach jo, to už je asi 4. případ. Ach jo. Jeď, Benjo! A Benjo, já bych si přála být koněm. Koně to mají tak jednoduché. Ach jo. Ach jo, ty lidský přání, už mě zase někdo volá. Někdo nás obtěžuje, dobrý den. Já jsem těžká a no nazdar. Ahoj. Kdo jsi? Já jsem fakt kůň. No jasně, že jsi kůň.